V sobotu 9. září se v Lovosicích odehraje otvírací zápas extraligové sezóny, ve kterém se domácí Lovci utkají s týmem TJ Cement Hranice. Zápas se odehraje v rámci 4. ročníku házenkářského festivalu. Jehož součástí budou také oslavy 60 let oddílu a třídenní turnaj dětských družstev. Tak je to poskládaný z celé republiky. Tady jsou tady asi 3 německé týmy. Nejvíce samozřejmě je tady družstev z regionu, jo, a celý by to v podstatě mělo vyvrcholit mimořádným utkáním na zimním stadionu v sobotu v 19 hodin a ten večer se zakončí v 9 hodin ohňostrojem. Celá akce začíná v 14:30 odpoledne. Pro návštěvníky je připravený doprovodný program, ve kterém nechybí kapely ani soutěže. Celý den bude po extraligovém utkání zakončen ohňostrojem v 9 hodin večer.